Přátelé, v posledních dnech tak otřásla internetem taková zajímavá zpráva, a kterou vůbec nikdo jako neřeší, protože to nikdo neví, co by k tomu jako dokázal říct. Naštěstí teda já mám nejlepší tým na internetu a mám tady dneska Hajzita, který by nám k tomu něco málo mohlo říct, jo. Já se to jenom snažím najít vteřinu. Takže teďko proběhla médiama jedna zajímavá zpráva, a to je to, že americký rapper Logic, kterýho já teda vůbec neznám, ale vy ho asi znát jako budete, tak podepsal před několika málo dny exkluzivní deal s Twitchem, kdy on kompletně odchází z hudby, z rapu a bude streamovat na Twitchi. Je to docela insane krok, protože je to snad první člověk, který jde takhle exkluzivně někam dál, a je zajímavý, je zajímavý si potom přečíst celý to jako jeho avenue, kdy jeho plán, co chce dělat, tak je to, že on chce streamovat prostě gaming, ale vedle toho tak prostě nějaký politický debaty, nějaký další content a tak dále a tak dále. A teďko je zajímavý vidět ten vývoj, že já jsem před několika málo týdnama říkal, že podle mě lidi začíná trošku přestávat bavit gaming na Twitchi a začínají je zajímat jiný mainstreamové věci. A tohle je přesně to, co to podporuje, protože jinak by prostě vždycky Twitch bral akorát hráče a začínají teďko teda prostě brát lidi úplně mimo. Tak a jestli to prosím tě řekni nám, kdo to je Logic. Hele, takhle. Hnedka za začátku není to nikdo, koho bych nějak aktivně poslouchal, spíš jako vím, o koho jde. A to, co jste teďka říkal, já si nemyslím, že to je kvůli tomu, že by vzali Logika, kvůli tomu, že by třeba nehrál hry, nebo kvůli tomu, že to je rapper, ale kvůli tomu, že ten člověk je známý celkově i tím, že jako hraje hry, má, pokud vím, i nějaký kanál, ve kterém on o těch hrách mluví, třeba jako který, nevím, jestli vyloženě jako točí nějaký let's play nebo něco takového, ale je známý to, že to je prostě nerd, že má rád hry, že hraje hry, že jako podporuje celkově jako gaming industry, nebo jak to mám říct. A já teď koukám, že Prej byl aktivní uživatel Twitche od roku 2015, no. Takže vypadá to, že asi to nebylo úplně jako náhodný. Hele, je to možný, no. On, když to tak vezmeš, tak Logic je jeden z mála rapperů, který měli nějaký, jakoby z Ameriky, i když ne jakoby přímo, ale měl nějaký určitý impact na Česko, protože vlastně jméno Logic používal jeden z předních rapperů, který jsou v Česku, s tím, že já předpokládám, že v chatu uvidím nějaký Resident Sleeper nebo Zoomer nebo nevím co, ale prostě bezkonkurenčně je to jeden z nejúspěšnějších rapperů, který tady teďka v Česku jsou, což je Izomandias, který používal několik let jméno Logic, ale potom, co vlastně se objevil tady ten rapper, tak se to jméno změnil kvůli tomu, aby nepoužíval to stejný vlastně. Takže, a tak ono to další bylo ještě nějaký, ono to bylo ještě nějak společný s tím, že on je jakoby signutej do nějakých Logic business, nebo něco takovýho, ne? Hele, tam to nevím, já jenom doufám, že to říkám dobře jako s tím Izem, jo, ale vím, že to jméno si měnil kvůli němu, říkal to v nějakém rozhovoru, nebo on jako moc rozhovory nedává, ale říkal to někde, takže. Okay. No a druhej, jenom tak jako by the way, druhej rapper, který měl svým způsobem impact na Česko nebo Slovensko, je 6ix9ine, což je poslední dobou asi nejvíc diskutovaný rapper, který vznikl díky slovenskému labelu, jinak by vůbec nebyl takhle velký, jo, takže to je taky docela zajímavé. Mm-hmm. Okay. No, jinak Logic je jeden z mála rapperů taky, který byl svým způsobem starý z té, jakoby, jak to mám říct, nový generace těch rapperů, který jsou teďka, jako jak jsou takový ty hodně rapperů, který začínají jménem Lil něco. Tak, já to nechci říct, ale jako byl, prostě posledních pár letech je fakt hodně, který se jmenují nějak jako s tím prvním slovem Lil. A je to jeden z mála těch rapperů, takový tý, jak bych to řekl, nový generace, který byli dost oceněný třeba Eminemem, protože Eminem třeba, jak měl poslední album to, nebo předposlední album Kamikaze, který vyšlo 2018, tak tam měl písničky, ve kterých vyloženě disoval hodně, hodně nových rapperů, jak já nevím, třeba Lil Pumpa si pamatuju, myslím, že i Drakea tam disoval, nebo tak.
tak zrovna Logic a Hopsin, nevím, jak se to čte, píše se to Hopsin, tak byli rapeři, který on tam zrovna vyzdvihl, který jako ocenil v těch písničkách, a Eminem přímo, jakoby když předpokládáš něco jako Eminem, jakoby jak je velký jméno, nebo jak to mám říct, tak je docela zajímavý na tom to, že jako hodně lidí by si třeba přálo někdy udělat s Eminemem songu, že by doufali, že je třeba Eminem osloví, ale s Logicem to bylo tak, že Eminem oslovil Logica, aby s ním udělal songu, že vyloženě on chtěl, aby jako zeptal se ho, jestli by mohl vystoupit na nějakém jeho koncertě nebo na nějaký tour, nebo co to bylo. Takže je vidět, že to je člověk, který jako jeden z mála je prostě se Eminemem. Já třeba nejsem jeden z těch lidí, který by vyzdvihovali do nebe Eminema, ale řekl bych, že díky tomu, jak velký jako rapper to je nebo úspěšný, tak je to docela drsný. Jo, tak je to zase nějaký jako nějaký recognition pro toho člověka, že jo. To chápu. Jo. Okay, no. No teda uvidíme, co se zajímavý, toho... zajímavý vzhledem k Twitchi, je zajímavý to, že vzhledem k tomu, jakoby když třeba, kdybys byl rapper, jakože bílý rapper v Americe, tak tě lidi ukamenou za to, že bys použil N-word, že jo, v nějaký písničce. Ale u Logica to nikomu nevadí, to je docela zajímavý. Okay. Protože on tak jako je známý tím, že podporuje hodně jako českou rapu a prostě těm lidem to jako nevadí, a i když v několika písničkách to řekne, tak nikdo s tím nemá problém. To je zajímavé, aspoň tak jsem to pochopil, jako jo. To je zajímavé, jak dlouho vydrží na Twitchi, ty jo, s těma pravidlama, který tady máme. No on to neříká jako nějak běžně, to ne, ale když se podíváš, vím, že v nějaký písnice to bylo, tak on to přímo na začátku řekne, jako ten N-word, a prostě koukal jsem na reakci od nějakého youtubera, který říkal jako počkat, on řekl to slovo, ale ono to vlastně nevadí, že to je jako od Logica, takže. Tak je tady píšu, že pro jeho otec se čak, no tak jako. Aha, jo, tak to bude ono. Prostě, že v ten moment. Jo, jo. Okay. No a já teda ještě k tomu asi dopovím nějaký věci, jak na to jakoby lidi reagovali. Je zajímavý vidět, že to je prostě zase nějaký crossover teda mezi gamingem a hudbou, což dává smysl. Teď, že by to fakt jenom chtělo, aby konečně třeba Twitch začal řešit tu hudbu nějak globálně, protože prostě v té aktuální situaci, v jaký teďko Twitch je, tak Logic vlastně nemůže na svém kanále ani pustit svoje songy, že jo? Protože prostě ty songy jakoby drží jeho label a je to takový prostě celý divný. Takže necháme to prostě asi zatím teďko jako proběhnout a uvidíme, jak to dopadne, no. Protože on teda sice jako ten deal s něma podepsal, ale zatím ještě nestreamoval, pokud vím. Takže uvidíme, ale když koukám, že teda ten celý deal byl worth 7 figures, takže oni mu teda zaplatili třeba pár milionů dolarů za to, že šel exkluzivně na Twitch. To je masakr, ty vole. Já jsem teda zvědavý, no. Já se dokážu totiž představit, jak moc jako veliký ten člověk je, protože já Logica teda vůbec neznám. Ale jestli v tomhletom jako prostě vidí Twitch nějakou sílu, tak proč ne? On tam může pouštět svoje songy, bude tam premiéra jeho nového alba. To poslední album, no. Je takhle. Je album, který vydá, tak to je, tak to, ale teda to je něco úplně jiného, tak to je big deal, jako prase, že? Protože kdyby toho to třeba udělal Eminem, že by ty vole měl premiéru svého alba na Twitchi, tak to bude prostě globální jakoby záležitost, ale chápu, že oni musí někde začít, no. A jestli prostě jako má Twitch rád a chce se s ním spojit, tak proč ne? Protože ve mně to aspoň konečně tvoří nějakou dobrou vizi do budoucna, kdy my se tady bavíme o tom, jak Twitch umírá, že všechno přibírá teďko YouTube, ale realita je taková, že Twitch prostě pořád je number one ve streamování a já doufám, že bude ještě teda minimálně několik let, no. Takže tím to snad zbrzdí a bude to fungovat. Jaký na to má názor chat? Chválně v tomhle tam. Koukali byste se schválně na hudebníka na Twitchi? Já teď tak přemýšlím, protože třeba, jak se jmenuje do pytle frontman Fort Minor? Mike Shinoda? Mike Shinoda, že jo? Tak Mike Shinoda mám takový pocit, že dokonce streamoval na Twitchi a prostě jakoby nikdo to jako neřešil, jo. A teďko najednou se začínají podepisovat repeři na platformu, no. Interesting, no. Nemáš obavu, že známý tváře přiletí na Twitch a tyhle a No Name Gamers už nebudou zajímavý pro davy? Nechápu. No Name Gamers nebyly nikdy zajímavý pro davy. Jako, chápeš, tam jde o to, že tam není jakoby překryv prostě. To, co zajímá vás a to, co prostě je jakoby v rámci nějakých, já nevím, jako řeknu nějaký příklad. Kdyby třeba přiletěl Leoš Mareš na český Twitch a začal tady streamovat, tak já nevěřím tomu, že by třeba to dopadlo nějak jakoby na nás. Tam jediný, co by se mohlo stát, tak je to, že by právě těch lidí přišlo víc na ten Twitch. Takže by to bylo pro všechny pozitivní. Já nemám vůbec žádný prostě problém s tím, že tady bude nějaká veliká osobnost, která bude mít třeba milion diváků, jo? A já nevím, klidně ať má prostě Vojtěch, ať má 100 000 diváků, ať má Fety 50 000 diváků prostě,
ať tu klidně jakoby vyroste, protože čím větší budou ostatní, tak tím větší budeš ty. To je ta synergie, která prostě pořád na Twitchi funguje a funguje perfektně. Ta platforma se prostě potřebuje zvětšit v tomhle tom. YouTube funguje úplně jinak, protože na YouTube tak ty máš pořád ten samý půl lidí, který to používají, a ta platforma se nějakým způsobem zásadně zvětšuje. Nicméně na Twitchi, tak to ještě pořád čeká na ten zásadní mainstreamový impuls. No. A je to tak, když o tom mluvíš, tak i ty český interpreti, jo? Já vím, že jako v chatu jsem viděl hodně lidí, že prostě automaticky český rap špatný rap, já to nechci nějak jako konfrontovat, ale třeba když to tak vezmeš, tak jak mluvíš o těch reperech, tak Milion Plus, což znamená ten Izomandy, nebo v podstatě ten největší český label momentálně, tak přímo má svůj Twitchový kanál, kde streamují, Viktor Šín streamuje, jako mi připadá, že i ty interpreti už takhle prostě jsou normálně na Twitchi, jo? Že už to není tak jako, tam říct, vzácná věc. Na kterém kanále streamovali? Milion Plus, normálně. Se musím teda podívat třeba. Napíšeš Milion Plus, tak to tam bude. Jo, já vím, že je Jackson taky, no, ale tak já to beru jako Milion Plus prostě dohromady. Tak streamu normálně, propagují to na svých Instagramech, takže... Gran Turismo Sport, ok, interesting. Ty vole, tak tohle jsem nějak třeba vůbec nezaregistroval, ale je fakt, že... My jsme se o tom bavili s tím... Ježiš, já už si nepamatuju ty lidi. My jsme se o tom bavili s tím... Dali jsme spolu Cotko, jak se ten týpek jmenuje? Láďa Sinaj. No, Láďa Sinaj vlastně, tak nám to říkal taky, že jo. Že teďko najednou začala spousta rapperů streamovat, že jo. Což je docela zajímavý, no. Je to tak. Hlavně v té karanténě streamovalo hodně z nich. Já jsem se chtěl podívat. Viktor, mě jsem streamoval dokonce snad každý večer, nebo jako většinou, protože v té karanténě začal jako hodně, no, že jo, to začalo bavit. Mě třeba 200 diváků, jo. Aha, zase tak jako před půl rokem jeden ze slovenských rapperů tak udělal třeba Fortnite songu, jo, takže taky mi připadá, že jako do toho gamingu se dostává hodně lidí takhle z hudební scény. Pilsy udělal Fortnite song. Tohle je zajímavý člověče, to jo. Oni tak koukám nebyli úplně jakoby malí, když na to koukám, protože oni museli dostat ty lidi vlastně z Instagramu ze socek sem. A nějak se jim to povedlo. Okej? Okay? Já v tom vidím docela velkou budoucnost, no. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat dál. Nejsem si teda jistý, jestli je úplně dobrý nápad podepisovat všechny automaticky s exkluzivní smlouvou, ale jestli to prostě dotáhne nový ligy na Twitch, tak let's do it. To by prostě bylo super, jako no, v tomhle. Jo, pravda, PTK taky streamuje, no. PTK. A tady je tady těch lidí víc, jako tady prostě psali, že ještě frontman z Dragon Forceu, ten tady taky streamoval prostě, že jo, nějaký svoje challenge, jako tak prostě to má být. No. Budu se těšit na nový Twitch, tyjo, to jsem teda zvědavý.